Dobrý večer, děkuji za pozvání. Jmenuji se teda Špolák a jsem student Ateliéru Environment FAVU VUT a budu mluvit o různých věcech, o projektu Pivo, ale i o dalších. Můžeme začít. Tak začnu o takové kolektivní aktivity. Já jsem mimo jiné občasným tiskovým mluvčím a členem kolektivu Rádio Tuleň. Zde na fotografii vidíme protest proti zákazu cyklostezek na Praze 1. Ten protest se ukázal nakonec jako úspěšný a po Praze 1 už se znovu jezdit může na kolech. Tady to je první moje taková individuální akce v rámci studia FAVU VUT. Byla to akce Den otevřených dveří, kde vlastně, která spočívala v tom, že jsme prošli celou jednu ulici Gorkého a otevřeli jsme všechny dveře, které šly otevřít, a v případě, že šly otevřít, tak jsme pokračovali dál. Tohle je vlastně moje nejúspěšnější dodnes klauzurní vlastně akce. To bylo divadelní představení, remake vlastně muzikálu Vlasy, akorát teda maňáskový, který se neuskutečnil. Vlastně to bylo dokumentární film o tom neuskutečnění. Pomalu přecházím k projektu Pivo. Tohle je vlastně projekt, o kterém budu mluvit nejvíc. První fáze projektu Pivo byla neúspěšná. To jsem maloval všechny piva, které jsem vypil přímo při samotné konzumaci piva. Tento projekt skončil po 27 pivech a vlastně navázal na něj úspěšný projekt Pivo, vlastně remake původního projektu, který skončil na 383 obrázcích. Jsou to piva různých velikostí, různých značek a kreslený různými vlastně typy výtvarných potřeb. A vlastně jsou vlastně vlivem virové epidemie, kterou vnímáme všichni jistě kolem sebe, převažují nakonec piva lahvového typu. Starobrno, protože FAVU VUT sídlí v Brně. Sviany jsou ukázkou piva, které má velmi záludné logo, které má takové dvojité S, které se vyskytuje na etiketě čtyřikrát dokonce. Nejsou tam vlastně jenom samotná piva. Tady na obrázku nahoře vidíte ukázku vylitého piva na ubrus. Není to na první pohled úplně zřejmé, takže vlastně se hodí k tomu, k té výstavě projekt Pivo dávat doprovodný komentář, aby to bylo zřejmé. Ty piva byly kresleny vlastně v různých časových, ne pásmech, ale v různých denních dobách. Tady vpravo vidíte pivo, které bylo vlastně pito v noci, a takže ten záznam zpětný, kdy jsem ho maloval, byl mlhavý, a proto je mlhavý i ten záznam. Tady ten obrázek zaznamenává moji účast v soutěži Matematicko-fyzikální fakulty o etiketu jejich piva Pí, pěkné číslo, kdy jsem pracoval s tím motivem Pí. Bohužel jsem nevyhrál, odeslal jsem svůj návrh o hodinu a půl později a následně jsem napsal vlastně otevřený e-mail Matfizu, kdy jsem se omluvil, že jsem to nestihl. Tady jde o spolupráci s galerií Piva, která vlastně, to je galerie ve Vršovicích pivní, která mi darovala pivo a já jsem ho posléze měl namalovat, takže vlastně řekl bych, že došlo ke komerční spolupráci. Pivo Václav můžu jenom doporučit. Tady krátká odbočka o tom, jak se vlastně pivo zobrazovalo v dějinách výtvarného umění. Já jsem byl zařazen klauzurní komisí k naivismu a tady se pivo vlastně na obrazu Žena ze sklenicí piva vlastně ho vidíme už v roce 1903 na obraze gruzínského malíře Niko Pirosmaniho. Tady to možná není úplně vidět, to je asi nejdůležitější pivní projekt v dějinách výtvarného umění. Jmenuje se The Act of Drinking Beer with Friends is the Highest Form of Art a je to vlastně 45 let trvající výstava, dalo by se říct živá výstava Toma Marioniho, autora knihy Beer, Art and Philosophy. Tady se dostáváme k pivu vlastně v poezii. Petr Motýl je autorem vlastně takové konceptuální sbírky 2 miliony piv, kdy to je série básní psaná převážně, ne převážně, striktně z hospod různého typu. Básně jsou to o pivu a o pivním prostředí. Tady vidíme výlohu knihkupectví a galerie XAO, kde vlastně v tuhle chvíli výstava projektu Pivo visí. Bude tam až do 11. dubna vlastně a je to tam non-stop.
a výtěžek vlastně, polovina výtěžku z každého prodaného piva jde na iniciativu Hlavák, kterou můžete vidět v akci na tomto obrázku. To je iniciativa, která pomáhá uprchlíkům propuštěným z detenčních center českých bez jakýchkoliv prostředků. Mně se líbí to spojení českého piva a uprchlíků. Tady vidíte, to je mojí předposlední akci, to je sci-fi povídka Hlodavčí vzpoura, kde je hlavní hrdina Kilgore Trout, vlastně neúspěšný sci-fi spisovatel z knih Kurta Vonneguta. Je to kniha o Hlodavčí vzpouře proti lidské civilizaci, bohužel už je vyprodaná. Ve volném čase teď kromě pokusů s plastelínou vlastně se snažím kreslit. Měl jsem takový nápad, že by další projekt se mohl jmenovat projekt koně, a kde bych vlastně kreslil všechny koně, které uvidím, ale zatím kreslím koně v různých situacích. Tady to není můj obrázek, to kreslila moje spoluhráčka z kapely Severní nástupiště Majka Samotánova. A je to jedna z věcí, která mi dělá radost, hraní na banjo v této skupině. Až pominou vlastně zlé časy, tak možná pokřtíme tuhle desku. Omlouvám se za malé self-promo. Tady vidíme interiér kavárny Pátá kolona v psychiatrické nemocnici Bohnice, kde už několik let pomáhám s kulturním programem. Poslední 2-3 roky pořádám výstavy. A je to vlastně galerie zaměřená, je to tréninková kavárna, já tam vlastně provozuji galerii zaměřenou na tvorbu lidí s duševním onemocněním převážně. A poslední obrázek je chystaná výstava, kterou pořádá Maluj zase obrázky, konceptuální umělci a kresby. A bude to na jaře v Brně. Tak děkuju vám za pozornost a mějte se hezky.